číslo 13, semifinál mladších žáků, Černota Karmazín, rozhodčí Hájík. Dobrý, Váťo. Tejko Máru Pevný, Černota Karmazín. To musí hrať. Áno. Nevadí, vadí, poď. Tam je to deravé, smelo. Áno. Hej. Neštíková. 16. Krokeš, Kopání, Zvuší, Žuranský. Nežíváme Zvuští, Krokeš, Kopání, Zvuší, Žuranský. Dobrý, Maťo. Nevadí, nevadí, poď. Podanie. Eso. Dobrý, Maťko.